Měli před 14 dny, to byla písnička Kdyby byl Bavorov, a teď máme písničku Mariánko, Mariánko. Já poprosím Barušku s Aničkou, co tady budu povídat, uděláme trošku malou změnu, abyste si mohli s námi zaspívat, tak písničky, které jsme vždycky na památku rozdávali až na konec, tak vám je rozdáme už teďka, abyste se mohli třeba s námi přidat. Pojďte, holky. Chtěla bych vám poděkovat, že jste přišli i přes tohle krásný počasí, který určitě svádí sníh zajet někam na výlet nebo na horickou pout nebo kamkoliv. Myslím si, že děti by nemuseli litovat, protože tady v tom máme pro ně takový netradiční překvapení. A ještě než se začne samý děj, ty písničky, ta scénka, kterou jsme si pro vás připravili, tak mi dovolte na tomto místě poděkovat městu Červený Kostele, který nás finančně podporuje, poděkovat manželům Tilšovým, Renče, za tyhle lavičky a panu Wolfovi za lavičky jsem slyšela, konečně znám výrobce pravého, děkujeme, podsedáky zapůjčili všechno, prostě perfektní, děkujeme moc. A děkuji také firmě Albi, která dětem poskytla nějaké drobné dárečky. Dále bych vás chtěla pozvat, kdo byste měl čas, chuť, tak jsme od února začali připravovat divadelní hru, která bude mít svou premiéru v neděli 3. června v Olšenské Sokolovně. Je to hra hodiny, tamhle je vyvěšen plakát, takže se pak na ně budete moc podívat, budeme rádi, když nás podpoříte. Máte rozdán? Možná se na někoho nedostal, já si přiznám, že jsme vždycky tak nějak Mariánko, Mariánko. Já to nebudu moc dlouho zdržovat, my vám to zahrajeme. Dejte si dlouho, děvčata. A potom bychom si mohli tu písničku všichni zaspívat, když se vám bude. Tak děkujeme, že jste přišli ještě jednou. Těší na tu dnešní muziku. Bodej. Zmoutivá muzika je jednou do roka. Jestli pak se letos na muzice najdu nějakého toho mládence. No mohl by zase přijít Jozífek od Dohnalu. Jo, Jozífek, tak na toho si myslíš. To mně se líbí, Franta od Nedílku. A co ty, Mariánko? Přijde, nebo dej by nebyla, když tam není čeká, to neví. No jo, někomu ho vybírá nápadníka Matinka, někdo si může vybrat sám. Mlynářovic Tonda je sice bohatý ženich,
Ale vždyť by mohl dělat Mariance pan tátu. To cítíme s tebou, Mariánko. Jejda, sumrak už je na spadnutí a ty nám přichcené šaty. Pravdu máš, Adélko, tak hodně děvčata, pospěšme, až jsme večer u muziky krásné. Rychle, rychle. Vždyť víš, že pro tebe mám jinčího ženicha. Ale maminku, prosím vás. Ani slova již. Už jsem řekla. No. Paň mámo, že nemám nic. Vždyť já jsem bohatej 10x víc. Já mám 2 poctivý zdraví ruce a vaší Mariánky zlatý srdce. A heleďme ho, ty jsi tu ještě? Neřekla jsem ti, ať si jdeš poslí? Moji Mariánku já ti nikdy nedám, si chudino jedna. O, maminku, já mám matě kruze ráda, i pracovitý já mám je rád. Tiše, už jsem řekla, ty si vezmeš Tondu Zemlejna, to je partie pro tebe. Thank you.
je Marianka? Kde je moje Marianka? Marianko! Mariano! Kde jsi? Marianko! Mariano! Dětem ženichy a nevěsty, hold někdy prostě to tak dopadlo, že se nebrali kolikrát z lásky, ale dneska to dopadlo dobře. Mariánka s Matějem si tak nějak udělali po svém, paň máma to pak vzala za svý, když měla to vnoučátko, no a i Tonda od mlynářů nezůstal na ocet. Já si myslím, že s tou jedlicí koláčů si náramně rozumí. Ano, ano, tak. Takhle to nějak asi vypadalo, nebo mohlo vypadat v té písničce. Já se vás chci zeptat, chcete si to s námi zaspívat, děti tam vepředu, se zpěvákama? Mám tady zase odvážlivce, kdo by šel s námi dopředu? Dneska ne. Holky, tak. Větší holky, starší, Léňa, Valérka. Ne. Dobrý, já vás nebudu trápit. Jo? Jo, Váša jde, dobrý. Takhle mám první. No, výborně, víš, jak z toho spoutal, podívej se. Okay, už se přidávaj, tak si to dáme všichni ještě jednou, s novou posilou. Takže se mám textu. Tak, dole. Je jak ta slepička bez kuřátek,
krásnou, tak já vám děkuji. Děláte si něco dobrého. Tak, jak jinak než příhodně šátečky k Mariánce. Děkuji babičce, která nám to napekla, která vás tu pohostí tady. Až se občerstvíte, tak tady klema budou připraveny soutěže. Jedna soutěž. A po soutěži bude ještě jedno malé překvapení pro vás pro všechny. Myslím si, že i maminky by to uvezlo. Kdo bude chtít, tak si pak tady bude s nárost zalétat na tu dvoru. Komáři nezlobili dneska? No to stejně z tou kusu. Jste tady repelent do toho vytrávili komáři? Tak já jdu připravit tu soutěž a kdo bude chtít, tak už se můžete zapoutit.